Jako, to nemůžeš říct jak chleba, musíš nejdřív jakoby mě namotat, naladit a pak abych jakoby řekl to ano, chápeš, jo, jako že jsme spolu už delší dobu, tohle z toho, že se mnou máš krásný zážitky, tohle z toho. Prosím tě, Jakube, vezmej si mě prostě, já miluju to na tobě všechno, je to jak smrdíš, to jak vypadáš, to jak se nekoupeš a to já tě prostě miluju a chci si tě vzít. Opravdu miluju tvůj smrad, ty špiňáku, ale miluju tě prostě, když jsi tak smradlavý, odpornej. Já tě fakt tak strašně moc miluju, bože můj, já miluju tvůj smrad. Vem si mě prosím, miluju tvůj smrad, smradlavý kokot. Miluju tvůj smradlavý kokot. Nebo já jsem taky smradlavá piča. Já jsem taky smradlavá piča, my jsme se hledali, jsme se našli, my dva k sobě patříme, dva smraďoši, vem si mě, prosím. Dobrý, tak jo, já si tě beru, ale pojď na pusinku mi dej.